Zdravím ze svého srubu, je polovina října, udělalo se nádherné počasí, babi léto, 5 dní, teďka má být jasno, svítí slunce, 20 stupňů. Tak jsem se rozhodl, že vyrazím na další svou cestu. Chtěl bych cestovat tady v okolí Olomouce. Inspirací na tuto cestu je mi kniha 13 zastavení v moravské krajině od Mileny Valuškové. Tato kniha vlastně pojednává o 13 zastavení v okolí Olomouce, který já bych vlastně chtěl teďka projet. Kniha je plná fotografií, každé místo je krásně nafoceno a popsáno. Takže se vydám dneska na Bradlo, kde chci přespat. Já shodou okolností na Bradle mám takovou malou chatu kamenou pod názvem Svenov. Na té dneska přespím. Zítra už bych se chtěl posunout na oltářní kámen v Řídeči a spát bych měl někde u Olomouce v Hlušovicích na Piskovně. A další den bych se posunoval podle dalších zastavení. Bylo by to Hradisko, Velký Týnec, Olšový háj, Majetín. A asi bych došel na Kosíř, kde bych přespal. Takže bych rád citoval některé věci z té knihy. A těším se na to, kuně nachystanej. Takže teďka vzhůru na Bradlo. Takže zbaleno, vyrážím nahoru na Svenov. Beru sebou i pytel sena, protože tam tráva nebude. A zítra už se posunujeme směr na Olomouc a pojedeme podle té knihy. Než se mi tady na Svenově dopeče moje večeře v podobě pečeného králíka na ohni, tak bych vám něco málo mohl říct k prvému zastavení v moravské krajině z této knihy. A je to Bradlo, kde se zrovna nacházím. V této knize je dokonce i paní Valušková použila fotografii a vlastně jí svenovskou chatu umístila do této knihy. Takže tohle je první zastavení. Zítra ráno to tady brzo zbalím a pojedu se podívat na některá místa, která jsou tady popisována. Třeba tady na studánku Běžinku, která v dnešní době už je vyschlá, není voda. Prostě ta studánka nefunguje, neteče. Vrchol Bradla. Tady je samotný vrchol. Větr tady nahoře na Bradle, na skále, vlastně na chatě mě zhodil poslední břízu, která rostla na této střeše. Tak jsem si vyrobil takovouhle větev rozdvojenou a musí se to teďka opřít. A ten kořen je dobrý, ono by to ještě se mělo chytit a mohlo by to růst. Snad jsem břízce pomohl a ještě tady vydrží, je krásná, je to
Jedna z posledních, která je prostě tady na té střeše, je to dominanta. Tady dodělávám takovej symbolický pomníček Svenovi. Sven se jmenoval Josef Spurný a je to stavitel této kamenné chaty, která se po něm jmenuje. On se narodil v roce 1945 a zemřel 25.12.2017, takže v loňském roce. A byl bych rád, kdyby tohle místo s ním bylo vlastně navždy spojeno. Ten člověk to tady měl moc rád, nadržel se tady, potom to předal dalším svým následovníkům, kteří to předali mně. A já se budu snažit o tu chatu taky starat a na sklonku života bych ji rád předal zase dalším, snad ještě trampům, anebo už nějakým moderním lidem, kteří to nedej bože předělají do nějakého jiného stylu. Ale chata je z kamene, mohla by tady vydržet 1000 let. Takže tak jenom vzpomínka na Svena, aby byl tady spojen s tou chatou svou. Tady na Svenově chata je vybudována pod převisem, a boky a strop je skála. Takže se mi tady dneska pověsil netopír. A já tady s ním dneska budu asi sdílet tu noc. Jako ještě jsem s netopírem teda v jedné místnosti nespal. Takový zajímavý objev tady na Bradle. S kamarádkou Kristinou jsme tady někdy v červenci, ještě než jsem vyjel na koni do světa, procházeli tady ty skály a vlastně jsme sbírali bordel po turistech a našli jsme vzkaz v láhvi. On ten vzkaz v láhvi se většinou háže do moře nebo do řeky a někdo prostě to není v láhvi, je to v pedláhvi. Tak to někdo napsal a našel jsem to v takové skulině, říkám zase bordel, vyhodíme to, a jsme to vytahli a ono se tady píše 9.7.2001, což je nějakých 17 let. Expedice Hrabová, po namáhavé cestě jsme dorazili na místo, Lukáš ještě nemůže, ale Romča už nemůže. Romča už taky nemůže, nikdo z nás už nemůže. Tak jdeme do Rohelské hospody. Za rok nashledanou, Strejda Bohuš. Strejda Bohuš, 3 křížky Lukáš Romča. No, to jsou lidé z Hrabové. No, takže to písmo je takový všelijaký, kdyby těm dětem bylo 10, 12, tak za ty roky, no dneska jim 30, jo. No, takže já teďka tady napíšu, když jsem to našel, podepíšu sem sebe, kamošku Kristinu, zase to vrátím na stejné místo. Ale kdyby někdo tohleto video viděl, a třeba z té Hrabové, a tak se někde nějakým způsobem dopátrali, nějaký Strejda Bohouš, Lukáš, Romča, prostě 2001 expedice Hrabová tady byli, tak já pod to video napíšu svou mailovou adresu, tak se klidně můžu ozvat. Teď tam dopíšu nějaký iniciály a vracím to na stejné místo, třeba to někdy někdo zase najde. Takže tak. No já už ani příklad nebudu, je tady horko, pozhasínám svíčky, jdu si lehnout a zítra ráno brzo stávám, chci tady prolist celý ten masiv. Nikdo tady zítra nebude, dneska je neděla, byl tady hodně turistů, ale zítra v pondělí tady nebývá nikdo nikdy, takže zítra to tady zase prozkoumám.
Jsem našel trhaniště takzvaný peří z holuba. Tady pravděpodobně sokol nebo jestřáb ulovil holuba, tady si ho do lesa zatáhl a tady ho oškubal a snědl. Tohle je, přátelé, hodně starý mostek. Poskládaný z kamení, něco je břidlice. Protože to je taková propustka, to bývávala. Dneska jsou sucha, voda už tady asi neteče. No, krásná práce. Po bradle je to tady druhé zastavení, oltářní kámen u Řídeče. Tohle místo možná už uctívali staří Keltové. V každém případě na tomhle místě za 30leté války byly tajné bohoslužby protestantů. Je to pozůstatek ledovcové morény z doby ledové. Obec Mladějovice Lípa Malosrdčitá. Teď jsem tady vyčetl, že se odhaduje její věk až na 700 let, takže teda neuvěřitelný. Podobnou jsem viděl vlastně na Slovensku, co jsem natáčel. To je dominanta tohoto kraje a myslím, že tam je napsaný, že to byl strom roku. No na to, jak je rozervaná, kořeny jsou všechny od sebe, celý to je takový vydlabaný, tak je prostě v výborném stavu. Další zastavení, obec Mladějovice. A je tady místo zvané U kapliček, anebo taky Kalvárie. Tyhle kapličky byly postaveny na začátku 19. století, ale vyobrazená křižová cesta, která se v nich měla nacházet, tam není a ani se neví, kde se poděla. Velká rekonstrukce kapliček proběhla v roce 1988, kdy už to bylo všechno v dezolátním stavu. Kostel v Bohuňovicích. Moje cesta vede přes mou rodnou vesnici, tady jsem se narodil. Teďka to vezmu okrajem Loděnice a směřuji do Hlušovic na Pískovnu, kde budu spát. Je tam louka, voda, tam postavím stán. Tady na ten rybník Husinec jsem jako klučina chodil bruslit. Takže tady k okolí husineckého rybníka v Bohuňovicích jsem trávil veškeré volné čas, když jsem chodil na základku. Tenkrát mě pionýrský kroužek zrovna dvakrát nebavil, takže jsem vždycky ve volném čase vzal dědovo kolo. Do batohu starýho hodil nějaké knihy o ptactvu a tady byla moje ornitologie všude. O těchto místech. V hajku se dělal oheň, někdy se tam pekla nějaká ryba, to samé na Cigánském ústě. A nostalgie, pro mě velké vzpomínky. Obcházím Olomouc. Došel jsem do Tinečka, tady na Chválkovické benzínka, takže káva, bageta. To je to nejhorší, co mě teď čeká. Obejít to město. Přes město se nedá, tady stojí kolona až do Tinečka. Prostě blází. Ale tady je zase to další pole, je sklizeno, takže po tím půjdu. A musím se dostat do Tršic. Zase jsou tady středem pozornosti. Ti Slováci tady se mnou kecají, už zase někdo jde. Je vyvážený. Ještě si chybá Winchestrovka. Winchestrovka? No. Tu mám doma, ale makéta nefunkční. No jo. Odkud jste, chlapi? Iba, Iba. No, ze Slovenska, ahoj. Jo, čau, běžte makar, ahoj.
Kam jedete? Teďka objedu město. A jedu na Tršice, Nějakou turu. No však turu. Ale daleko ne třeba. No na 5 dní. Do Polska. Na té benzince se to kapánek protáhlo. Ten pán, co stál vedle mě, měl to kolo, se jmenuje Ondřej, je stýnečka, zabývá se rekonstrukcí starožitností. Tak ho docela zajímalo, jak se tady, jsem se vydal za znakoní ven. On byl totiž s rodinou v Americe a říkal, tak tohle to se nevidí už ani tam, tam je to úplně v prdeli. Svatý kopeček u Olomouce, původní kapli, která tady stála, zničili Švédové roku 1643. A tady tato poutní chrám barokní je postaven asi v roce kolem roku 1670. Hned tam vlevo, potom v tom lese je zoologická zahrada. Dalším zastavením je hradisko ve Velkém Týnci a tady byla postavena mohyla, která je obětem světových válek. V roce 1921 slavnostního odhalení se zúčastnil i Garrigue Masaryk, prezident. Tady touto cestou jsem šel před hodinou a tohle trhaniště, co tady je teďka, nebylo. Toto je peří straka pouda, takže tady krahujec nebo je střáp, musel ulovit straka pouda. To je jeho peří. Tady se to jmenuje u Strejčkového lomu. Je to tady parádně, opravdu. Teď tady našel jsem vodu, jsem se trošku smočil. Koně mám nahoře, protože já už jsem nedostal. Ono se sem nedá skoro vůbec dostat. Tady je jenom pár takových asi 2-3 místa a to musí ještě člověk opatrně. Našel jsem si krásné místo u řeky Moravy, takže stavím stán, jdu se koupat a jdu plánovat další 2 dny. Přátelé, další změna. Koupil jsem si nafukovací karimatku. V životě jsem to neměl, nikdy prostě, ale tak jsou možná starší, občas mě bolí záda. A noci jsou už teď fakt chladný, tak nechal jsem se ukecat od kamoša Broňu a že to bude dobrý, no. Když to nepíchnu, to vydrží. Tak uvidíme, no. Ale teda nafoukat to jde blbě, no. Takže můj plán, že dneska dojdu na Kosíř, se nezdařil. Ale vůbec nevadí. Zdržel jsem se v hradisku Velký Týnec. Potom jsem vynechal ten Olšový háj, místo toho jsem vlastně proskoumal ten lom, kde jsem se taky dlouho zdržel.
A já bych na ten Kosíř došel za cenu toho, že bych tam přišel po tmě. Už včera jsem stavil stan večer po tmě a to mě moc nebaví takhle. Já si to potřebuji taky večer trošku užít, sesumírovat si to na další den a tak nějak. No. Takže mě potom čekají vlastně zastávky, zítra to bude Kosíř svatá, voda Cakov, Rampach Třesín, kaple svatého Rocha, Úsova, to už jsou vlastně doma. Takže tak. Potom mám na své cesty novinku. Můj kamarád Pavel Lolku mě podaroval takovouhle krásnou sekerou, kterou celou topůrkou udělal, tohle celý vybrousil, spravil, zrekonstruoval. Je to stará sekíra, má to tady i nějaký punc. Udělal na to takovouhle krásnou krytku ze dřeva. Pěkně to tam zapadne, já si nic neproříznu. Nádherný dárek, opravdu. Dal mě semka takovej nápis, ctíme své bohy, milujeme své ženy, bráníme svou zem. Tady je ještě nějaká malba starýho Kelta, no. Takže Pavle moc děkuju, nádherný. Pavel je velký moravský patriot, lipinský. A je to strašně nadaný řezbář, dělá tak nádherné věci ze dřeva, opravdu famózní. Taky mám na cestě nový nůž, co jsem si pořídil. Můj kamarád Roman, když jsem se vrátil ze Šumavy, tak mě pozval do Švédska na cestu, za což mu moc děkuju. A tam jsem si na jisté burze koupil tady tenhle ten švédské Pearson Kiruna, švédský nůž. Je to vlastně takový styl finského nože. A tyhle nože jsem nikdy neměl, takže toto je můj první takový a super, mám ho rád. Dobrý nůž. Jo, potom byl taky nějaký dotaz a bylo jich několik. Jste se mě ptali, jaký třeba boty na cesty. Já mám teďka nové boty, celokožené, tohle je firma Lova, doporučil mě to Broňa, můj kamarád. A prostě já chci vždycky koupit boty vlastně, aby byly celokožené, aby neměly co nejmín švu, nechci žádný plátěny, takže kůže, tady tenhle gumový lem, ten je úplně geniální. Boty to nejsou levný, ale prostě vydrží. Ty boty, co jsem měl předtím, v těch jsem nachodil 6000 km. Byla to firma Scarpa Itálie a byl to úplně stejný styl, takže já za mě doporučuji celokožené boty, vysoké boty, vyšší a čím je méně švů, tím je to podle mě lepší, no. Takže tak. No a já si dám večeři, začtu se do knih, naplánuju cestu na zítra, pak ještě musím přeparkovat koně, protože to tam pase. Jdu spát. Řeky Moravy jsem se posunul přes pole a obec Vrbátky do Smržic. Je tam známý hostinec, dal jsem si tam obídek. Kanči guláš, držková, pivečko. Nakoupil jsem si v místním obchodě. A teď se vydávám na moravské Mont Blanc. Tak si tady místní lidé pojmenovali vlastně vrchol Kosíře, velký Kosíř. Je to i další ze zastavení. Já nejprve navštívím Růžičku v Lom. Je to významná paleontologická lokalita tady na Moravě, v prvohorních horách, mořích se zde usadili trilobití hlavonožci a dá se v tým lomu něco prostě nalíst, nějaká ta skamenělina. Až budem královat, půjde zas o přežití a uhasení žízně. Jak stáda ovcí, hodina usmíření nastává pro všechny odpuštění nastává. Přátelé, co myslíte, že jsem našel? Zase keška, že? Já prostě ty kešky hledám, aniž bych používal ty nějaký GPS navigace. To je asi čtvrtá nebo pátá keška, co jsem v přírodě našel, jen tak náhodou, že jsem něco někde zkoumal. Takže už tam zase vrátím, nic zapisovat nebudu, protože zrovna téhle věce moc neholduji.
s prominutím idiot jsem vyvezl polystyren. To je z nějakých výlisek, já nevím, co to může být. Igelity, polystyren, tračky. Já vidět takovýhohle člověka, jak ho tady přede mnou hodil, byl by velký problém. Tady na Kosíři žili lidé již v době pravěku, v době kamenné. Dále tady byli Keltové, našli se tady nějaké věci. A tady můžete vidět na tabuli, tady třeba dole je bronzová sekera z kultury Lužických popelnicových polí ze Slatinic, keramické nádoby z popelnicových pohřebišť, bronzové jehlice z Pony ze Slatinic. Takže já to mám ještě tak kilák a sunále. Scházíme se Šejlou z vrcholu Kosíř a jdeme na samotu Gabrielov. Na vrcholu Kosíř ještě před tak 12 lety bylo jenom ohniště, dneska je tam rozhledna, je tam jakýsi takový dřevěný přístřeh kvůli nás nějakým krbem. Všude jsou nějaké prolizačky. Je to pro turisty, je to tam pro děti. Pro mě už to místo ztratilo to kouzlo, které to mělo. Takže na kouzelnější místa, která tady jsou. Udělal jsem zajímavý objev. Tady u stromu, u javoru. Pod javorem je krásný kámen opracovaný. Jo, to je vidět, že je to prostě kulatý. A čas už ho zasypal prostě do země. Bude to asi nějaký hraniční kámen, který mohl vymezovat nějaké panství. A nebo tady označoval nějaký polesí. Jo, vykopat ho. Očistit ho a zase ho tady nechat. To už dneska ale nikdo neudělá.
ukryli poklad z náměšského kostela a děvečka, která tady při kosení trávy našla zlatý kalich a na místě, kde ho našla, vlastně vytryskla svatá voda. Takže já teďka sedám na koně a přemístím se na vesnici Cholina, kde je další místo, Rampach. Také tam je svatá voda, takže to jdu navštívit. Trošku se otočilo počasí, v noci sprchlo, nad ránem taky pršelo, ale dobře jsem to všechno zbalil. A přes další dvě hanácké vesnice, Cakov a Bílsko, Loučka, se dostávám na další zastavení, o kterém vám za chvíli povím. Tady u nás na té Moravské Hané máme i takový to naše vlastní nářečí. A někdy taky můžete slyšet, že plácno nějakého to věto, slovo. Občas mi někdo aj napíše z Kamasu, co to mám za přízvuk. Takže tak. Zalesněný vrchol Rampach, odpradávna osídlený našimi předky. Lužická kultura tady byla, určitě Keltové, Slované, další národy. Takže se vydávám po této polní cestě. Musím se dostat na Chudobín, na Sobůrky a další zastavení bude v Mladči, u Mladeckých jeskyní a na takovým malým pohořičku, které se jmenuje Třesín. Sometimes she hurts so bad. Jsem v Litovelském Pomoraví, konkrétně na Doubravě nad Rybárnou. Je tady velmi starý les, krásný. Převažuje tady dub. Mezi tím je starý Modřín. Les velmi starý. Moc pěkný místo. Na tom Třesíně jsem musel vzdat asi dvě místa, které jsem chtěl vidět, protože se vlastně ukázalo, že já tam s koněm neprndu. Takže já se tam vrátím s patohem na zádech, vezmu stativ, kameru a něco dotočím posléze. Say nothing to her. It's not her fault. So many losers. Tady na Doubravě se nacházím na vrcholu Bradlec, kde je pohřebiště lužické kultury a jsou tady takové mohyly. Na jedné z nich zrovna sedím. To, co se tady našlo, skončilo v muzeu v Mohelnici. Poslední zastavení je kaple svatého Rocha v Úsově. Nechala ji postavit v roce 1624 kněžna Anna z Lichtenštejna. Následně ji vydrancovali za 30leté války Švédové. V roce 1962 zase vyhořela a velká rekonstrukce proběhla až kolem roku 1997. Tady na tým levém vstupním pilíři si lidé povyrývali své iniciály a nějaké letopočty. Úplně ten nejstarší je tady ten 1774. Pak je tady ještě asi 1883. Tady v Úsově se ještě nachází kromě kaple starý židovský hřbitov, celkem známý.
Je tady taky zámek, z kterého je dneska lovecké muzeum, ale já už oboje místa dobře znám, takže se spíše vydám na pozdní oběd do zámecké restaurace, kde se dobře vaří, a pak už jenom sednu na koně a vezmu to tady přes ty kopečky a tam už jsou troubelice. No, už tam už vandr skončí. Pěkný podzimní den, jedu dotočit ten Třesín. Vyměnil jsem auto za koně, beru s sebou tu knihu a jsou tam nádherné jeskyně, je tam rytířská síň, postavili to kdysi dávno Lichtenštejnové, bude to tam všechno nádherně žlutý, padá listí, takže jedeme na výlet. Na začátku mého putování tady na Třesíně jsem došel k 300 let staré krásné lípě. Jeskyně Podkova za vlády Lichtenštejnové tuhle jeskyni prodloužili a vlastně tímhle vchodem vlezete, je to asi 50 metrů a vylezete druhou stranou. Měli by tady zimovat netopíři, jeskyně by měla být zamčena od 2. listopadu, ale jsou vrata, jsou ty mříže jsou vyražené. Takže já si to teď prvnu, kloužím mi to pod nohama, musím dávat bacha. Tady v té jeskyni žil i pravěký člověk, našli se tady roztříštěné kosti zvířat a našlo se tady ohniště zasypané hlinou. Uvidíme, kam vede tohle. Tady v jeskyni Podkova jsem našel akorát jednoho netopíra, který tady je zazimovaný. Lebo on si tady visí skoro na koncu. Tam někde už to končí. Tady u jeskyně jsem našel hodně parádní chatu. Je to taková roubenička. Mám trošku pocit, že to patřilo trampům. Dneska je tady bordel, ale zámky jsem se díval, jsou docela funkční, asi se to občas odemče. Ale v každém případě asi je po chatě, no. To, tady na to spadl strom, střecha je lepenka, tam určitě teče, to je propichlý, proražený. No, tyhle. Takováhle chata byt v okolí mého bydliště, tak už dávno jsem ten strom z toho uřezal, spravil střechu, trošku to vytunil a to je vždycky škoda toto, když vidím, je po ní, no, bohužel konec. Myslím si možná, že to patřilo tady tému pánovi, tady je takový pomníček, jmenoval se Igelit Melda a asi zemřel 2012. Takže asi ten člověk snad vlastnil tuhle tu chatu. Tady Lichtenštejnové v roce 1805 postavili takzvanou rytířskou síň. Byla to obrovská stavba, 16 jonských sloupů neslo masivní střechu a v roce 1910 to bylo zničeno, se to propadlo a zůstalo už jenom tohle. Ta rytířská síň vypadala asi takhle, našel jsem tady fotografii. Toto je z roku 1900, v roce 1910 se to zřítilo a zůstalo torzo. No je to teda
obrovská sorba. Takže přátelé, cesta skončila, vrátil jsem se na srub. Já jsem tuhle knihu neznal, dostal jsem ji v roce 2016 od kamaráda Renziho. Renzi je tramp velký a tuhle knihu mě tenkrát podaroval. Takže jsem podle ní teď něco málo projel, procestoval a vracím ji teda do své knihovny. A s vámi se loučím, knihu vám určitě doporučuji, stála za to a zase třeba někdy.